Ano. Otevřete ji, prosím. Ne, otevřete tu modrou nejdřív. Počkej, děti, počkejte. Susu, nech jim to. Počkej, Míšo, Jo. se to roztrhne. To je jedno. Ať to roztrhnou. Počkej. Takhle, tak, to si zatím dej. Susu, uhni. Tuhle mají? Jo. Jo, můžete. Otevřete to. Fajn. To je Vajda. To je Vajdus. Je to Vajda. To je krásný. Počkej, Kajdo. Kristý. Kajdo, nic vás nenapadá? Je náš. Ty jsi nakoupil Variora? Tati. Děkuji. Počkej, naše Varior? Díky. Já musím koně. Za kolik se může koupit? To je pro vás dílci. To se neptej. Kajdi. Já vím, že blesk to není, ale aspoň bráška. Tati, ta ústečka je naše. Ta ústečka je naše. Je? No vidíš. Můžeme to otevřít tohle? Můžete. Já jdu z téhle Bacha, ať to nerozšlápnete ten obraz. Ježíš, počkejte, holčičku, počkejte. Že je náš. Taky. Já jsem myslela, že je už Esterky. Ježiši, to je pro ně výba... To je mnohem lepší než nějaký koník. To je sedlo pro ně. Kde jste na to psali? Četřili na to. Kristý, neřeš to. Ne, taky to musím řešit. Počkej, pozor, Králíko, pozor. Bacha na strom. A kdy se bude obsedávat? Pojď za to, pojď. Mami, kdy se bude obsedávat? Že obsedává Věrka. Věrka s Jasanou. To je. Už vám s ním pracujou. Už vám na tom pracuju, holčičky. Ocedlovka. Už vám Taky? Co to je? To jsou protože? Ne, jsme Počkej, Králíko, tohle ti vypadlo, Králíko. Smeny bezpečák. To dala ven, schválně. Tati, to nejsou bezpečáky? Kristýnko, jsou tam i bezpečáky. Tohle to bylo s tím sedlem, víš? Jo, takhle. Tady druhý. Pomůže mi to někdo dát z toho papíru? Kláry, pozor, je tam stromek, jo? To je nejhezčí dárek, co jsme mohli v životě. Takže Varior je náš. Ale jak to, že... Je. A to jsou bude u Jasany? Zatím jo. A kdy na něm budeme si moc vyset? Takhle. Jenom se bude schopen trochu to... Bezpečáky. Gumičky k tomu jsou? Hledej. A jako to jsou, hele, gumičky. Tady ty hnědý pojistky jsou kde? Tady, Ne, to se natáhne? to se natahuje, ano. Aha, je v tom ještě něco? Tak máš aspoň brášku. Tati, to je, já tomu fakt nemůžu uvěřit. Ta úzdě... Tati, Teď otevřete tohle. Tohle já radši otevřu, Míšo. tati, Tohle koho je otevřu to, já. tenhle ten běloš, co to je, nebo... Tam na loukách. To je stádo, Počkej. to je ze stáda, odkud přišel. Počkej. To je mnohem lepší než nějaký. Tu jste nemuseli Tady se podívej, Kristýnko, jo? Nemuseli jste koupit vůbec žádný. Počkej, To není papíry? Ano, co tam je napsáno? Pas. A co znamená pasport? Pas. Pas. To je pas na to. Pozor na to. To je pas na Variora? Ano, To je pas na Variora? Jeho doklady. to jsou doklady. Tati si tak Uprostřed najdete, že to skutečně patří nám. Tati, jedeme k němu zítra, že jo? Prosím, jedeme. Ještě jeden. Ukáž, podíváme se. Kristýnko, Tati, kdo vybíral to sedlo vůbec? Kristýnko. Podívejte, holčičky.
se, tady jsou jeho nacionále. A podívej se. To je se. Co je to fiala? Co dělá fiala? No to je ten To je chovatel. Co je to pár? To vám pomohla Gabina. No jo. A sedlo taky. To ne. Ale kdo vám dělal sedlo, to jste nemohli vybrat. No, táta se Kristýnko, radil. uvidíme, jaký bude. Radil Táta jsem se se. radil, jo, táta Vzal jsem ho i k němu, když byl ještě tam. Pozor, holčičku. Zkusili jsme ho. Musel vybrat tak Zatím těžký mu to sedlo. sedělo, tak uvidíme. Bacha, bacha na strom! Pozor, pozor. To jsi musel vybrat tak těžký. Počkej, tak. To je krásný. Má takový. A těžní si mu. No oni. Voní krásný. To je všechno od Hausera? Ne. To je Sedlo je Indie. Tak co, líbí? Jasně, to jsou dva pobřišníky. Jeden byl původní, ale ten se nehodí, tak jsem koupil lepší a speciálně pro něj. Polož to, Klárinko, Velikostně. netahej, to je to těžký zlato, je to těžký, netahej. Tak co, holky? Počkej. Tak co, Kajdo? Jo, já jsem myslela, že je už Esterky nebo nějakýho prostě. Kam nám ho pověsí? No do pokoje. Najde, Kdy není pojedeme koupit čištění a takovýhle věci? Už ho máš? Kde? Co jsi to Čištění měla už máš? tam na školení do To školy? není pro Versiku. To není pro Versiku. Jste mi lhali. No, jinak to nešlo. Jinak to nešlo. Střelem, počkej, já se jdu podívat i na tu úzdečku. Jinak to nešlo. Ta uzdečka je taky jeho, samozřejmě. Kristý, je to jak Počkej, je koho mléko. je? Si myslela, že to dala Esterka nebo někdo, co je zazobaný, já nevím. Kajdo, máš bráchu. Já vím. No to neznamená, že se nebudu starat o blesku. Já vím. A mami, jako kdy k němu bude moc vlézt a čistit? Stačila jedna Zítra? huba, jo, Můžete ho čistit už ale zítra. zvykne, je zvyklý, ne? Tak si na vás bude zvykat. Pozor, máš za sebou věci. Jo? Ale počkej, já se bojím toho Pozor, Kristý. Robina, já se bojím Robina. Nebo vytáhneme ven. Točíme, nebo... Tak ho vytáhneme ven a tam si ho přidržíme. Počkej, kde to Pozor, má vůbec? Jo, tohle. To je to, co jsme rovnali. Tohle. Jo. Konečně mám takhle kasičku. Tohle. No vidíš. No, tak To jste říkal jsem, že na letošní Vánoce nezapomenete. Jsem si myslela, že mi tam dá takovýka toníka, Koníka, nějaký toníka. prostě... A ty jsi chtěla s ním dneska spát, že jo? S toníkem, koníkem. Ten toník je mi úplně ukradený. Vždycky, že jsme vybrali tak krásný čeští. Stačí asi jenom jedna huba. Ne, Nej, Kristý. jedna na čumák, jedna na zadek. To jsme nikdy nebrali. No to je Ale má to být. důvodu, Kristý. Když mu umýváš zadek, tak to mu přece nebudeš otírat oči. Jasně, no. Abys mu nezanesla infekci a podobně. Tak co? Líbí. Ty jsi koupila to? Co, Rohel? Já jsem myslela, že ti bála jesena pro Versiku. A pomohla vám s Variorem Gabina, předpokládám. No pochopitelně. No jasný. A hádej, kdy to